No, něco s tím týpkem tady teda. Mission place. A co ty? Tvoje tě hned zastřelej, nebo co s tobou bude? Ta liška pláznivá, co asi dělá? Takhle, no dobrý no, Jelena nechce, díky, ty vole. Ne, dělej si prdel. Ahoj přátelé, tady je Albi a díky, že jste se mnou, vítám vás u dalšího dílu ze hry Start Over. Tak a máme další den, já jsem tady teda chvíli doma něco tvořil, když jsme mnohle přijeli. Tak vidíte, přibyl tady jeden plastický box, protože já už jsem, nevím jak dál to jídlo, takže jsem dával nějaký to hotový jídlo a tak. Tak je vařený. A, takže tady mám nějaký ty milion injekce, já fakt nevím, jako nějaký léčí to, ale jako nevím, k čemu je tady nějaký produkce glukózu v játrech. Takhle něčemu to může být anabolický, fyzický, nějaký, nevím, staminu, že to bude rychlejší dobíjet nebo méně vyčerpávat, nevím, jako na co tady jsou. Tady nějaký alkohol vliv blokuje, no ty, nevím, na co tady milion druhů injekcí, no nic. Tak, a tady jsem vlastně koukal ten grill, já jsem si tam musím dát uhlí, aby to fungovalo vůbec, takže už jsem to nějaký narval. Ale chtěl jsem tady vlastně, že vlastně koukal si, můžeme vařit, můžeme dělat ty masové kuličky taky. Rybí kuličky a nebo tam mixovaný tady nějaký, to mě zajímalo asi. Čekaj, tady nemám tu flašku, ale kde? Tady je. Tady. Tak to vezmem. Kaž. Tam byl Tuk, tady ne, tady on tam ležel. Když to tam můžeme vzít. Ne, počkej to, doufám. Jo, měl by být. To ten organický je. Tak, čekej, když to tam narvem, jo. Tohle je voda, až tam jsem byla sůl, nebo takový tam bývala sůl, jsem měl se to nějakový. Tak můžeme nějakýhle ty balíčky. Sůl mám tady spoustu. Tak nějaký suroviny, tam tam zase nějakou kávenku, hrigot. Jaký zvířátko už se na mě těšil, mě mohlo sežrat, takže už to jako narvem. Dva tu nějaký tady máme, takže bych udělal jako očky, co bylo. Tady to. Tak bych udělal teda. Počkej. Počkej, to je uvařenej. O, ale co to je za zvuk zase? Je to už vejká venku něco? Ty zvuky. Veliška, no dobře. Počkej, jak uvařený? Počkej, to jsem se nepodíval úplně. Uvařený maso. A jde na tyčce, a kde ho uvařit? Jde to taky nejde uvařit, taky na tyčce. Aha, moment, tak nic. To je trošku lepší, že to si uvařený jako. Počkej, tady bych to mohl, tohle bych mohl. Jednou, jo, počkej, si to zase zaprout. Tak. To měl vrátit tu flašku, tak jo. Asi kuličky cooked. A cooked to je ona, ne? Bych. Ne, tak to není kůk, počkej, jak co to je za maso? Jo, ty, počkej, to se nevím, vlastně já tam do kůku vůbec nemám. Pravda, je to kůk, počkej, když zkusíme pár narvat. Ach, jo, je to držina. S touhle hrou, zjistil jsem, že čím díl ten safe mám rozjetý, že mi tady přijde, že tady víc bugů a bugů se objevuje. Tak, či. A chtěl jsem teda... Tohle, jo. 1, 3, 4, 5, třeba uděláme, tak. Takže, co by nevím teda. To je uvařená rybí na styčce, no to jo, to není moje rybuje. Dostatek věcí. Tak já nevím. Kde se ženu tu uvařenou rybku, no nic, to je jedno. To jsem si chtěl vyzkoušet jenom tady to vaření a co jí přibylo. Jo, přibyl tady box, všechno tady musel rozstřídit, že jo, tam ty zbraňový party, nějaký ty mody na zbraně, tady teda jsem trošku náboje, jsem zjistil pravdu, ty jo, nevím, se i stackujou stacky, protože tady třeba, že mám 24, ale prostě 24 tady nedostanu, prostě nevím, jestli, jak tady stacky fungují, jsou na tak ty bugshotový, že mám po 15, po 12, všelijaký, ale prostě některá to není na sebe stackovat, ale asi po 10, no, všelijaký takový. Tak on tady další magazín náhradní tady na tu devítku, když tak, tady máme, na to nemáme zbraň, na 44. No jo, tady jsem udělal další skříň, jak vypadá tady, jo, potřebuji dělat to uhlí, to už jede. To si vzalo to dřevo, tak teď jde to. A jo, tady mám veškeré rudy, i tak jsem to krásně srovnal. Trošku jsem to tady rozstřídil, ty vole, stackování. Tak, ještě co ne?
Tak tady dávám teda jako na bordel, počkej, my tam můžeme hodit, co mi tady přibývá. Tak, protože... To je tohle. Tady ten chlíveček předtím mi nešel vůbec použít, jako, čiže, jako že je zamčenej. Nebo že tam je co, jo, teď už tam jde. To prostě házelo červeně, tady když jsem chtěl co dát tady toho chlívečku, tak mi to furt házelo červeně, tam je co je, ale teď už to koukám zpravilo. No víc tam pak nešla ani dát tam jeď, už tam půjde, asi jo, dobrý, tak už se to nějak odbugovalo. Tak. Takže to dělá to uhlí, no dobrý. Něco tam jede. My jsme měli tam roté uhlí a na ocel, že jo. Nespotřebalo to tady už nahoru. A dobrý, mohli drží docela dlouho. Ačkej, tak nejde asi kuličky, nejde. Já. To se můžu naplnit. Svý kuličky. Ačkej, se dalo nějak prodávat, že to bylo výhodnější. Právě, že jo, asi. A nebo jíst a tohle. Ale mi se dalo prodávat, ale dá se taky jíst, dobrý. Tak, no flašku mi nechat, když tak naplní je příležitostně. Jo, dobrý, jak se nám vaří. Tady jdem, ještě něco? No, tak jsem to tady nějak rozstřídil prostě, no. Jsem trošku, ale opravdu už to musí v těch workbenchích, no, tak prostě něco mám tady, něco v těch workbenchích. Dá se v tom udržet takový můj krásný pořádek. Tak, teď si vezmeme rovnou tohle, když už se tady vidím. Děláme tu gas furnace, co tady máme za úkol, protože no, to bychom jinak všechno měli mít možná, když se vezmu železo a měď ještě. Nevím, kolik tam to je. Dáme v tom workbenchi. No, vidíte, jak je to si strašně tyhle nepřehledný. Kulčová, ty už zase tady zase nevyšlo nahoru, ty váhově, OK, tak a já bych tam teda teď už všechno. Jak jsem koukal, pro tady ty tanky se vyrábět, třeba teda olej, teda benzín, ale ten gazolín, nás potřebujete, taky se dá vyrábět. Co jsem to chtěl, jo, tady mám všechno teda už, jo. Na ty, OK, takže to jede. Tak, já už jsem se zapomněl, co se kde kupuje, tak ty ježi, dělej kuličky, dělej trojité. To nevím, ale opravdu kde přijím těm vařeným rybám. Když tady to jsou na tyčce a neberu, nebere je to. A počkej, já jsem tam vlastně vůbec neměl tu vařenou, počkej, tak má to možná... No dobře, počkej, to zkusíme teda. Počkej, co jsme to chtěli do toho, tu nějaká, jo, takže třeba tu nějak na tyčce, jo. To nějak fish a wood, jo, a tam je wood asi jako, ne. Počkej, tady si dělám sklad dřeva pomalu. Tak. A tam dřevo na tyčku, chápu. Tak. A to je dřina s tím vařením. Kolik tam je sakra? 4 akorát. Měl dělat, no, tak snad to bude fungovat. Tak a jak jsem prázdnej. Dneska podnikrem. Já už zapěl jsem to byl vlastně, jsem se nějaký podíval. Nějaká, čekaj, kde byla to taková ta základna pekelná, má někde tady v těch místech, že tady to myslím nebylo ono. Je, tady jsem byl, trajdal, takže to bylo někde tady. Takže třeba tady dole jsme nebyli na těch dvou místech. Se bám, že byla nějaká pevnost, nebo něco takový tady ty, kam se jen tak dostanu. S těma mýma zbraněma, co mám. Čekaj, jsem nebyl, jo? Jsem tady dole nebyl, že ne? Že jsme to spojili s návštěvou tradera rovnou. Potom, traderů. Jsme mohli, že jo. Cajk, tak jak to vypadá, na Wingrillu. Ježíš, mi co tam nevíde, ani tam všechno musí být. Tak, ty řečky, tam můžeme nechat. Tady to jsou kuš, to jo, tak a teď schválně si to teda bere tyhle. Jo, tak jsou to oni, no, dobrý. No tak, teď se pokaždý jmenuje jinak, tady je to na tyčce, ty vado. Tady do toho receptu, co chce. Vařený jenom, tak to pak člověka mate, že jo, pak vypadá jako idiot. No nic, tak máme gule. Kaš, kolik to přidá, asi dost, co? Máme, já je sežeru. Ale tak takhle. Tréninkově, mňam, lehoda. Jo, mě to snad i uzdravit, ne, trošku? Jo, dobrý. OK, tak, no a taky jsem přemýšlel, že asi vezmu teda nějakou tu injekci, ale nějaký med, improvizovaná. Já si mohla léčit tady nějaký glukokortizoidy, tyhle med. Medical, ale jak asi medical, nemohla být. Nějaká léčivá dobrá, ne celkem. Nebo tam improvizovaná taktická medical, tyhle, tady je milion těch injekcí, pro k čemu, jako. Myslím, že tady je spíš jenom proto, aby tady autor měl takových věcí, ale kdyby to nějak k něčemu extra bylo, si myslím, nevím, no. Nechci úplně jako hanět tu hru, ale nevím, no. Čemu potřeba takový milion injekcí tady.
když takový funkce jako by nikde nejsou. Jo? Já řeknu, kdyby to bylo jako ve Skamu, že jo? Kde řešíte každou ptákovinu. Co se týče zdraví, tak tam ty někce asi by měly funkce, ale tady nevím. No. Jako opravdu maximálně stamina, že jo? Rychlejší nějaká, to zdraví dejme tomu. A nic, nevím to řešit, dělají kuličky do vás, se tady většině hoří mi uhlí, jinak můžeme vyrazit, jo. Prakticky na ten vejlet. Je to tak. Mám dva zásobníky, nějaký šípy jsem si nadělal. Co se týče jídla, to drží, to myslím, že bohatě přežijem ten den. Bez jídla a bez pití. I vole, to je dobá, Hergot, ale proč to dělat teda tak dlouho? Co tady hekáš venku, Herko? Co je, někdo jde, nebo co? Ačkej, vezmem prachy k tomu traderovi. Ty vole, prachy mám já vůbec, já jsem si všechny utratil, nebo mají nějaký prachy vůbec. Jo, tady mám nějaký doláče, vidím. Asi bychom jim něco měli u sebe na prodej, ale tady tát nebudem, ještě tak prodáme, co najdeme hotovo, jo. Tak to můžeme vypravit. Jo, to jsou fish bowls, teda OK. No i dál, no tak, tak tady. Jo, tak nějaký jídlo tady máme. Hlady tady asi se evidentně nedá umřít. Nebo samozřejmě dá, když nebudete jíst, ale když se najíte jednou za den, tak myslím, že to bohatě stačí. Tady. Tak. A můžeme jet? Najedeme na pito, vypadá, že máme všechno. Takže já sednu na Herku a tak to asi vezmu jako první sem, takhle to nějak tady a pak zamíříme k traderovi, no. No už klušu, mě tak napadlo vlastně, že jo, tam se někde dala koupit ta čtyřkolka, docela za levnou, no to bychom možná měli už vyděláno prakticky. Takže by to asi bylo rychlejší, ale asi jsem musel vyrábět ten benzín nějaký, že jo, to asi skáně, to asi jo. Tak a jsme tady, se to tady nějaká rozpadá vesnička, nebo nějaká základna banditů, který mi tady hned naložili. Zatím to vypadá opuštěně. Opuštěně, dlouho mě nějaký nepotkala vánice sněhová. Si říkám, že to asi přijde, nebo už, jo, je tam někdo, viděl jsem někoho, jo, je tam někdo. Vevnitř. Vidíte ho tam, já jo. Ajajaj, to říká, že jsem hlavně si koupil toho střelce, že jo, ale já se šetřím a spíš těch bomrknou, od čem to je tady. Než bych se chtěl úplně spouštět přes střech, já nevím. To pytle už se zmizelo z toho. To je bug, ty vole, jako pra... Jo, myslel se, a ještě se tohle přehodí, když se na koně koukám. Pořadí, ty vole, to je chaos. Pytle, proč... No, říkám, čím dál ten safe jede, myslím, že je víc bugovaný. Nic, jdeme. Jdeme do akce, něco děláme. Máme by to vůbec nemáme. A kolik tam bude? Tím vidím jedno tamhle, vidíte tam v těch dveřích. Já doufám, že to je nějaký nepřítel, to není trader nebo tak. Na to šlo rozdíl, jsem viděl. Moc se můžu přiblížit zase. Než dostanu, než mě pokropějí chuligáni. Teď. Na to šlo úplně, ty fajn. Moc daleko. Já furt se snažím na hlavu, ale zapomíná mi to lítá strašně vysoko vlastně. No, viděli jste toho bizona tam. Ne, prtele, předtím mi to tak šlo, tyhle. Mám natočený zády, jak to vždycky mě vidět nemusel. No, takhle naskakou i medvědi vedle vás, přesně jak udělal ten bizon teď. No, sláva. Což je příjemné, ještě blíž než ten bizon, když naskočí ten medvěd, tam ještě někdo teda někde. Vidím, dáme možná vzadu někdo u ohně, asi vidím nějakou postavičku, maybe. No, tady v tom baráku už to vypadá, že nikdo není. Ty vole, jdeš do ryci, mateš, ty vado. Jo, tam někdo u toho ohně vypadá, nebo co tam je, dáváme vzadu. Tam někdo bude. Vole. Jak už nikoho nevidím zatím, teda. Nebo znám, až nějak někdo kropit. Levy. Ne, on jde po mně, jo, proč? Vždyť jsem mu nic nedělal, ty vole, to se mi snad zdá, tahle hra. Tak ty vole, když potřebu... Kde je? Počkej, oni po mně střílej, aha. Myslím, že on je bodá. No tak co se děje, ty... Hej. Vole, co to má... Počkej, to kropí pro boha. Hele, mi proč začal střílet z ničeho nic? Jako jsem buvolal na mě u toho, u, ne,
pozornil, nebo co. Ty kráso. Jsem myslel, že mě strčil ten bizon, jak jsem začal krvácet, no, to byly střely, aha. Kráso, tady tato hra, tady. Jako opravdu jako hraju, ale nemůžu doporučit momentálně tohle stavu. Je to zabugovaný, je to divný prostě. Milion survival her, těchto podobných vražení si myslím je lepších, no milion asi ne, ale je to jich spoustu lepších. Se stejným zaměřením prakticky, další mrtvola. Jo, možná je tady víc workbenchů a tak zase než někde jinde, ale... Ale kdo zase? Jo, tamhle ještě furt je někdo. Vidím ho. Jo, vylez, jsme schovaný, hajzo, vylez. Pytle, neklidně netrefím. Pravděpodobně z mojí šikovností, no. Máš to bez meku. Ty vole, kde jste ještě kdo? Nikdo. Úplně. To je oheň. No, jak já nevím, ty zvířata tady taky tyhle, jak se chovají jednou tyhle. Když potřebujete, tak se k vám žádný nechce dostat tyhle. Když nepotřebujete, tak se na vás hunějí. Jako to vyzerá. Já nevím, jestli já můžu vlíst, jo, ta muzika mě furt mate. Jak inteligentně. Zatím mě někdo nekropí. To vyzerá. Dobře, zkusíme tohle pro jistotu. Kdyby náhodou ještě někdo byl tady za barelem nebo tak. Nikdo. Nikto. Skutečně. Můžu tomu věřit. Zajmeme. No, tu zase nejdeš po mně. Tak, je tam moje. Snad. Pěknou letrínu tady máte. Chlepáci. Tak, ještě, že tady třeba vás nějakých chce nezraňuje, aspoň na tu dálku takhle. To mě kropil. Tak, ne, kdo zase ty vole. Co zase se děje ty vole, kdo po mně jde ten? Ten medvěd tam vlastně nějak blíží. Tady, hej, jdu chci. S těma nábojema. Ty vole, tady no, další, prosím, ty co můžu vzít. Takových zajímavých věcí. Džus. Luzbery dost nic. Tak, dobře. Bude tady prostě nějaký spouštěcí bod, když sem vlezete, kdy má začíná muzika, ty má, no prosím, ty má milion injekcí. Jsou mi úplně k prdu. Nebo jak prdu, možná bych využil, když věděl. Jak? Kaž, co tady? Tady něco v těch troskách, zajímavý, má nějaký šrot, ty medvěd, běž taky někam, už. Tak, jsme ještě nebyli. Hír, ty máme, hele, ani party, budíš. Asi stavit, určitě komplet, to asi stavit nebudu úplně, nějakou mega obranu. A to nemám nervy. Jo, počkej, baťušky, ty vůbec nebírám z těch paňáčků, to je pravda. Pak je máme všechny, už asi ani nevím. Ale nevítky, paráda. Tak můžu koupit něco, ne, to já jsem nevystřelil vlastně. Tak je plný, jak je to dobrý. Zdá si buníček, tak, ale ještě, tady je baťoch. Kolik tady byli, ty vole, nevím, můžu to prodat. Kolika se vlastně party po pěti, anebo se to jenom prostě nechce nastekovat. To je otázka v týhle hře. Ještě nějaký baťoch, ty ne? Jeden, dva jsem našel, ještě mi to někde měl vejít, ale... Ne, už jsme asi ztratili. To už se nepamatuju úplně. Pytle. Šprejc, šprejcung. Sůl. Nevaření, a je to vše teda. Ne, tady ten baťoch. Outdoorový, počkej, já tady mám tak nic, to nechci, možná ten olej budíš. Tak. No další věc taky je strašně, ty vole vás zasekává, to si jen baťuk nepřekročíte, musíte to obejít prostě. Zrovna tak ty vole, kde jaký kmínek na zemi a tak, nepřekročíte. Tak, všechno teda tady a jdeme. No, to tady, to bychom měli. Budeme prodávat prostě, myslím, že se dají prodávat nějaký, teda nevím, si tyhle zrovna. To je tam, jo, to je hora. Tak. Tak všem jde, zmákl jsme to. Díky, že jsi mě chránil svým
tělem pevným. Nikdo ne, Tak a teď se nám trošku na jeho východ, což je přesně dostal, když jsem se otočil. Tak bych měl dojet dalšímu zajímavému bodu, kterým je, nevím co, asi nějaká jeskyně, co ne, vidím nějaký barák. Asi nějaký baráček tam vidím a tak mi napadá, to postavili tu pec, že jo, plynovou, nějak jsem ji měl rozložit. Ale což, aspoň budete napjatý v převodu, jak to funguje. Jak asi, to je překvapení. Jako ono, tohle jedna troska, je tady vůbec, je, jo, tady nějaká jeskyně, aha. Já už myslel, že to je jenom tahle troska, to je někdo, zase. Stano se počuní. Půjdem tam hned se mrknout, když už jsme tady, no asi budem, co. Asi půjdem, zase tady budou spidři nějaký. Spidermani. To vypadá, jak jsme tam zdravotně, ještě dobrý, na to bych používal tu injekci, mám si nějakou bandage, aspoň pro jistotu. Pívá se mal už teď narvaný, to je blbý. Dost. Nepříjemnost, to asi není úplně na prolejzání více do věcí takhle zároveň. No když vlastně narvaný, že jo, to je jaký otázka, že jo, no, když to srovnám. Což je teda boj, nebylo všechno zjistit, kde si něco někde mám, jo, ty nejdou po sobě, tady palety dejme tomu narvem, no a prostě jak se vidí, já místo hned zase, ty někce, jsem možná měl tomu traderovi radši, ty vole. Nebo si ty vole, já nevím, laryngy týde, co to má udělat? Zvyšuje inzulinní produkci a snižuje glukózu produkci, jo. Takže se mi zadechávám, asi typu něco takového, že bylo spíš na to. Takhle co? Ale ještě na tohle nemůžu. Ptá, už se zamrzlo. Podívat. Já to asi bude nějaký léčení. Očekám si takhle, jo. Narví to od sebe, tak. Jo, dobrý, jsme zdraví. Další čusik, ten asi bych taky chtěl moc, kdyby se z toho žil, no jasně. Dobře, možná se žerem něco. Se něčeho zbavíme. Tak, asi to bylo zbytek, ty vole. To bylo třeba na vaření, zbytek to nechávám. Pickaxe už myslím vám. A jiného, kolik může i hodin. Se obávám, podle té tmy, no, 4:06, no a to jedno. Máme světlo, že jo, jo, mimochodem. 75%, teď nevím, se to vybíjí nebo se rozbíjí. Ty vole, nemůžu nikam dát, jo, abych ji sundal, abych se rozsvítil světlo. To si děláte už ale ze mě, ty vole, s tím inventářem prdel, ty vole. Tak, tak, rozsvítíme světlo. Oh, nevím, no, ještě jak dlouho vydržím tuhle hru hrát. Je to boj, je to boj. Co to je? Počkej, když se dá žít, měď asi. Nebo si to musím vybojovat, nebo počkej, jenom spadnu někam dolů. Ty vole, tak nějaký, nebo jenom prostě těžení mědi tady. To vypadá. Když vezmu. Krumpáš do ruky. Jako měď. No space, jo, tak asi by mi to chtělo dát. Jo, to je železo dokonce, ne měď. Jo. Aha, dobře, jestli tam někam prokutáte nebo ne. No, dobře, no, tak dneska tady necháme bejt. No, Meliška, zase nevím, jestli potom tentokrát zautočí nebo ne. Jako chápu, asi to nějaká fičura hry, že jo, taky každý zvíře na vás hned neutočí a někdy uteče radši, to chápu. Tak to jsou tady dvě dokonce. Třeba tak zajdem k tomu traderovi, ne, to už asi vybodne. Dobře, díky, SOS. Mě to tam fláklo. Jak já nevím, ale nic nepoberu. Jak úžasný kompas, no, škoda, že pět půlka jenom tady k té mapě. Takže no, ještě vlastně takhle oddálím, no, ale vím, že sever je tam, což navíc bych neřekl, že úplně odpovídá. Podle toho kompasu, co já mám u sebe. Tak, jedeme. Já nevím, zajím k tomu traderovi, nebo zajím k tomu SOS. A k tomu traderovi to podá pak zpátky, vezmeme SOS. Mobile tma, ale tak já mám světlo, že jo. Čekej, traderovi, to je ještě to je někam na druhou stranu. Dobře, jedem k tomu traderovi. Tak, jsme tady u toho tradera, zadu tam nahoru. Jinak jsem tak přemýšlel, tohle asi byl opravdu poslední díl z téhle série, protože o, ta hra opravdu se stává dost frustrující, když to chcete hrát, a na to už mám nervy. Jak mě znáte navíc, že už, tak jsme dojeli do zhruba dva týry, jsme zvládli. Jo, pak tam máte ještě nějaký další dva týry, že jo, ty workbenche a takovýhle nějaký věcičky, to si již tak můžete vyzkoušet, když si pořídíte hru, ale aby bylo úplně si do... No samozřejmě, no tohle, to je, kdybych chtěl sekeru, tak tyhle, no, prostě nedá se to hrát s tímhle stylem. Tohle, co tam chybí,
Krumpáč, tak jasně, jste nevotřát. Tak, kašle chlapy, já už se strpám tu. Už něco teda prodat. Tady, z toho, co mám. Nějaký ty někce, nemůžu koukat. Dobře. Sál. Počkej, no ty pistole mám doma zrovna, na prodej, dejme tomu. Čekal jsem dostal, ne, dostal jsem ji nevzal vlastně. Tu blenderbasu, která tady koukám, jo, dá se tady. Ale nevím, čekej, tam ta byla kamo, ne, běžná. A nevím, to je jedno. No, že počkej, že neprodám nic, jo, jako nic opravdu. Mám tady někce, nebo jsem možná někde jinde u někoho. No, vlastně to vždycky jako nic mocí, a pro ně mám. Tak, no, takže... Počkej, co je něco? Asi jo, ale to je jedno. Jako... semínka. Kupně semínka, aspoň si vyzkoušíme ještě zasadit. Já nemám vlastně ani... No. 50! 50 varů jedno semínko, já si prdel trošku, nebo nevím, kolik jich je teda. Trošku, no já si někdo ze mě prdel. Jako opravdu 50 dolarů. Semínka je mnohem dražší než všechny nástroje, jo, zbraně, ale takhle. No nic, nemá to řešit, opravdu. Zajímavé, takový drahý chlap. Nazdar. No, takže, nevím, no, ještě já jsem přenešel asi zájdem do toho kempu, ještě zítra vezmem toho riflemana, ať si vyzkouším, jak funguje. Vezmeme ho sebou. Ještě někdo na prodej něco, ty. Nic, na to pak i farmářský. Ne, se ještě něco extra. Někoho prodal. Čekaj, to je samý daný mrkev. Když pro ty bych chtěl prodat dvoje, jo, vidíš. Tak, havelové. Čekaj, nezbyl žádnej. Jo, tady jo, samozřejmě, i ty vlády se nestekuju. Divoký, jdem. Už asi ne, člověče, už asi nepřijdu. Že jsem to teda přes to, tady to. Asi. Vidíme, co to je. Tak, měl bych být tady na místě někde. No, něco by mělo být teda přímo tady. Jo, něco vidím. Velká. No, nahoře teda, ta věc. A ty vlky budu muset zabít teda. Zase. A to se do mě něco pustilo, podle té muziky. Se tohle tady, to je ono. No, to je taková ruda. Prtali, kde to co je? Mohli to by vidět, ty vado taky, ne? Trošku na té mapě, teda na té krajině. O co tady jde? No, tamhle vlk, no, jde ke mně, no, dobrý, no. Ale zabil z toho koně, ku podivu. Bohužel z té kuši. Kuši nemůžu prostě vzít na koni do ruky, prostě z nějakého záhadného důvodu asi bych upad. Si je moc opilý. Kdyby možná kdyby byl den, tak by pomohlo něco být vidět, ale... Takhle jak si asi... Ty fajn, to je. A jistě, já nevím, jestli něco vidíte, já ne, jako ten vlk, jako ne, nebo co mám kde vybrat tady? Někde leží nějaká mrtvola, nebo co? Nevidím. Bože, to je hra. Pravdu. No. Ty vole, jak si mám teď, jako... Ne. Ten vlk, týhle posranej. Třeba začínám být už trošku vytočený z týry dneska. Opravdu jsem si... Dneska, když opravdu... Když budíš, jste doma, jenom něco těžíte, kraftíte doma, tak budíš, jo. Ale pak když kam vyrážíte, tak je to opravdu, jak je to... Špatný ta hra, no. Že prostě... No a nic se neděje, prostě jenom jde, někam dojedete. Nikde nic v tom světě není. Milion zvířat, to sice hezký, ale... Jeba tak... Tak to na ty nástroje tady, no.
pak když díl hrajete, tak se vám zabuguje pet, že tam není nic závar a podobně, takže prostě je to bída. No ale vím, já tam nic nevidím, já jdu do Ritzy prostě, ale nebudu tyhle hodinu to něco hledat. Nevím, možná jak to nějak taky líp označil autoré, co se tady má dít, co se prostě musím najít, jo. Když nevím, co hledám. Ne, nic tady není. To byl jenom nějaký fejkový vykřičník asi. Tak já jdu se vyházet teda. A... no tyma. A... no zítra vyrazíme a zkusíme se podívat na tý, jak jsme jeli okolo. Do té oplocené pevnosti. Čekni se ver, jsem se otočil přesně na druhou stranu. Tam to mám navíc na kompasu. Sice nevím, no, mám tam těch pár nábojů devítkových, jenom zbraní prakticky nemám. Tak tam si dostaneme po čuni a uvidíme. Jo, a máme ráno, na další míku, dobré ráno, já jsem zatím okamžitě všechno vyházel. Jenom se zaběhl napít, to asi nejvíc ubíjející bug. Prostě kdykoliv sletete z koně, tak vám to všechno zmizí, když chcete něco dělat. Ach, oh, bože. Tak, čeká, pijem se. Tak, a zkusím supec. Zkusíme, počkám, se mýkou sebe rovnou. Musím vzít asi tu flašku, počkej, takže... pancít. Au, je to něco? No je tam teda, nebo? Zmizelo? No, halo, halo, jo, no. Halo? Plant fertilizer, no tam musí jít jak to je? No tam musí jít hnojivo, nebo tyhle, jak to funguje? Počkej, já vlastně někam hnojivo milo už, neskoušel jsem to. Počkej, fertilizer 0 z litru. Plant seed, halo. On to musí být opravdu zalitý a zahnojený, bych tam musel dost stavínko dát. Mohl teda dát. To bojí ta hra. Fill water, jo, mám ho. Mám ho. Mám ho vodu. Zkusíme tady, já musím vymyslet. Počkej, water. Plát. Jo, počkej, já to vlastně potřebuji tu nádobu, já to nejde zalít prostě z flašky, no, to je taky další záhada. Sice máte ve flaštičce vodu, ale nevím, prostě neokáže to s tím zalejst, to nešikovlí prostě. Já, no tak ten se dá buď to koupit, anebo jsem koukal, se dá vyrobit asi na tom druhým, ten vodní barel, takovej, tady, nevím. Vět plastu, zase nejsem, a fertilizačen co? Počkej, fertilizač, já jsem vyráběl, ne, kosti a korotku, jsem to dělal. No kam jsem ho dal? Někdo tady musí být, ne? Nepočkal jsem, no se z toho dělali ten plot rovnou, farm plot. No tady někde je, sakra. To je ta pec, teda než na ní zapomenem. Čekaj kosti. Teď jsem kupal mrkev kvůli tomu na něco. Si myslím, tady musí být. No kam jsem ho zpracoval, se neplatu už. Kam jsem ho zpracoval? Čekaj, kosti nějaký jsou, jo. Ale kam to přišlo? Opravdu? Teď si vzpomínám, že jsem mrkvev, nebo to je něco jiného. Jo a ten plast, ty vole. Že to asi tam tolik nebude, jako jsme říkali, potřebujeme do plastu. Pět. A je tam... žádný, jsem se něco sdělal už. Byl tam, už tam není. Pytle. Olej. Nějaké. Počkej, on to dělá vlastně po vícero. Po dvou, no, ale asi 20 aspoň, dobře. Jestli tam je teda vůbec tolik oleje. No, vypadá to, že jo. Čekaj, takže no jo, jo, k sobě si vezmu jedno. Takže co se vejde někam. Uklízet sem třeba. Čekaj, tak když mám hnojivo. Pytle dělají, otřu tu flašku. Dělají zrušit hnojivo ostatní. Třeba to otestovat. No to musí mít v ruce zase mínko, nebo tyhle. Sám, future, potato plant. Jde to do ruky, no, tak uvidíme. Uvidíme, tak ukaž teď teda. Ne, počkej, tak osmička, jo. Ne, sedmička byl. Předoslech. Ne, sedmička je dala do ruky, nebo já nevím.
Plancí to nejde, nejde, fertilize. Já počkej, a... 10 pytlů potřebuju. jako 100 gramů jenom, jo, to moc není, ne? No, kolik si vole, tak to... Aha, no tak, ty vole, to je... Není to zbytečně složitý, teda. Kolik jsem nedělal? 6, že jo? Já mám ještě na to. 4. To tak vážně, ty vole, samozřejmě nemám. Co tam není? Mrkev. Mrkev tam je. Dám ještě nějakou, tak. Tak teď zkusíme tohle. Ještě tam to dáme zatím. Plynovou pec. To se jedno. Třeba takhle, tady je to nějaký předek. Tak, open. Convert, storage, fuel. Dobře. Takže to je prostě jako tamhle to akorát. Nějakou tu. Zbytečnou nemám. Rudu někde, kaž. No tak můžem vzít. Kaž, vezmu tu měď. No, počkej, já tam musím spát ty bomby, nebo jak je to tady teda s plynem? Teď se tam nějaký narval už. tak, ten on. No a kde je ta flaška? Tady je, ne? Když jsem ji tam použil pro stavbu, tak by tam jako by měla být, ne? Nebo kam zmizela? Hodně nelogických věcí tady. Počkej, takže... Takhle jako tam dám, jo. Asi to je rychlej, to teda jo, ale... Pff, jako nedokážu odhadnout, jak dlouho to vydrží, teda ta flaša. to nemůžu říct, no, tak uvidíme, no. Oh, bože. Jsme tady na tom. Počkej, to vyráběl flaša. Počkej, ta flaška asi nedal vyrábět vlastně, protože jsem dělal spás, tak... Uvidíme hnůj, ať poberem. Water. No tak ty vole, kam to mizí? Počkej, jedna. Tak jsem stoupil Magor, kam to zmizelo všechno? No tak kolik to dává, ty vole? Nebo 0,1. Nebo, já to tak nechápu. ty vole, jak tohle funguje, proboha, to je záhada. Ty vole, tak kam zmizeli všechny ty? To už, že už to je poslední díl, že už musím řešit jakýhle tyhle věci. Tyhle nějak divně fungují všichni. Takže jinhle. Ale kolik potřebuje toho hnojo? Nebo tak já nevím, nějaký, kolik, kde je to hnojo všichni? Není jedno. Takže takhle, jo. Takže tady potřebuji tady tu nádobu, já nemůžu to tady z flašky. Build workbench 3, no tier 3, no tam už nepojedu na štěstí. Fill water. Empty. no tak jak ji mám naplnit? Fill water nebo... Empty flask čak, jistný věc, no se naplnila teda, jo tak už jo, jsem asi předtím jíře někam jinam. Ty vole. Pro mě přijde, auto opravdu tady toho chtěl mít hodně v té hře, ale splácal to opravdu všechno, ty vole, neuvěřitelně dohromady, mimo zajišťaní, ty vole. Nevím, co jsou tady, co tady mají vyzeč, ty vole, tak já nevím, botr... Jedno kilo vody, nevím, ty vole, nemají na to obráceně trošku. No i měl by spíš na kila a voda na litry, ne? Další debilita, ty vole, opravdu tahle hra, jak vidím, tak od začátku se přišla tahle opravdu hra. Nevím, co s ní... Kilo vody, jo. Čekaj, ještě na to hnojivo. 1-0. Čekaj, kolik tam bylo předtím? Přišlo 0-1. To jsem tak blbě čuměl. Ona už mi asi nezbyla. Jsem fakt nalil celý, jo. To je litrovka teda, dobře no. Tak a teď teda, semínko, plant. ne. Já nevím, tak jak to mám dostat, to semínko prostě. Pravý, levý, Ečko, ty vole. Mačkám všechno. Prostě neukážu tam dostat.
jako mám tam vodu plno, mám tam všechno, ale nejde tam semínka prostě, tak já nevím, F, E, nic prostě. Do ruky to vzít nejde, tak jsme na hotbar. Nebo vole, to nejde ten správný semínko. Co jako? Jo teď. Ty vole, tak jako co jsem udělal, jako jsem ho hodil, jsem sebral, tak najednou začalo fungovat, jo. No, dobře, no. Tak tam máme bramboru. Po velkém boji, půl denním. To je pohled zase i bramboru, úžasný, úžasný. Dobře, jedem ty velkým bambulům už. Počkej, já všechno, co jsem chtěl, už, já už to víc radši nechci ani v té hře. Už od ní nic nechci, už chci končit s ní. Tohle nechci. Dal jsem si tady ty injekce, já se prostě do sebe narvu, já nevím, k čemu jsou, tak prostě se narvu, až tam lítnu a bude to. Tak, vezmeme tady toho bambulu sebou. Pak tě máme. Vidíme, jak to, aspoň si zkuším, jak to funguje. Jako teoreticky mohu vzít tu blunderbussu, jsem, pokud tady mám dost. No, tak vím, no, jestli to bude něco lepšího. Než ta pištol, co mám. Asi vrobíme, ty vole, než vyrazíme něco, ty vole, než na to budu mít úplně. Se obávám spíš, že ne, asi něco rychlejšího, takovýho. Jako třeba asautku bych si představil, ale silikon. No. Jo, jsem vlastně četl nějaký diskuzí, že tady máte silikon a ty zbraně potřebujete. Ale k výrobě nebo k silikonu se dostanete až prostě v týru 4, jo, takže jako, že to je nějak divně celý naskládaný. No, jako ne, do všech nepotřebujete úplně silikon, jaký jsme mohli vyrobit teď, ale že prostě. Tak já nevím, co je K74, nevím, co používá 556. Titanium, Copper Steel, Camparty, měl mít 10. Plus, Steel, Copper, Titanium. Plus, Steel, Titanium, Copper a ty party andary. Mám jí 10. Titanium. Až jsem se k sobě nehrnul nikam, jsem se těžký. Titanium. Stink Steel. A co ještě bylo měď? Nebylo vedle. Tak, se má dostoj tohoto. Tak, dobrý. Jo, to je všechno teda, ne? Si myslím. Jo, ale je to špatný. Špatný, jo, tady. Tady. Všechno. Copper, titanium, steel, plast. Ty party. Tady. Ne. Tak, a takže jsem to chtěl. EK74, jo, tak uvidíme, co to provede. 3 čtvrtě minuty, OK. Jsem říkal, že potřebuji na to 4, co to za náboje hrgot. 5,56, berem. Ne, neberem, já nemám zásobník. Do pytle! Tak to je tak debilní. Nebo to vyrobí ten zásobník, to se musím vyrobit. Počkej. Myslím, že nejím, tady to vypadá. Plast, jo, tak dobrý, jak vypadá, bychom mohli dát dohromady. Plast a železníko, tam asi nám dobrý, jak můžeme vyrábět, OK. Dobře, přestaneme panikařit, počkej, ještě železo tam potřebujeme teda narvat. Třeba aspoň dva ty zásobníky, jak to ještě tak přehodíme rychle. Zase nám tolik plastů asi už tam. Tak ale ještě nějaký vyrobit, vlastně to je rychlovka snad zatím, dokud má olej. Takže železo. Ty vole zase vedle, ale ovšem. Tady, ty vole, až vyrazím, má já se jo, si myslím. Tak a chtěl jsem teda poprosit o trochu zásobníků. No, jaká tady. Tak, má to nějakou AK-47 spíš. Jenom tak přeberovaný fikaně, tak dva zásobníčky, díky. Nebo je tady AK-47. Asi něco takového by to mělo být možná, je to má trošku delší teda nějaká. Ne, nevadí, jdeme, nedělají šup zásobník a jdem do Rici. Proč mám těch nábojů vlastně? Když jsme u toho, bych si počkej 5,56, takže tyhle, že když mi říkali, tak. A jen ty miny, asi nemá co pokládat, že? Granát možná bych si možná mohl vyrobit, ale na ten
prdí Alík. Tak, kaž. Vole, a ty vole, a ty vole. Kam s tím, ty vole. Teď to zabere, ty vole. Jenom to zbraň, ty zásobníky. Ty vole, celý inventář. Veš, vám dost tuhle úpravu. 30, jo, dobře, tak to máme takhle. Ještě nějaký náhradní, takže když ho vezmu a dám ho místo, a nevím čeho. Tak crossbow to asi dobrý, že na dálku docela. Dobře, zkusím to místo, píš to. Ne, počkej, počkej, to bude složitější. Equip. Ne. Unequip. Equip. Ne, ne, nic se. Dobře, píš to asi za nějakou zálohu. Tohle nabijem teda. No jo, krasavec. A jdeme do prdele už odsaď konečně. To všechno. Ale přijde furt něco, jo, ale to máme, a bude asi jo, jídlo, cajk. Další, no, to je veštěr pytleš, tyhle stříl proti mě někde. Zvodíme se tam nebo ne, ty vado. To přesně to jsem chtěl jet, ale... Ne, jedem prostě tam k té pevnosti. Jo, a navíc je to strašně, tyhle nudný to cestování. 5 minut prostě jedete, tyhle machávám se tady před očima, tyhle kuše s bouchačkou a nic se neděje. Někam dojedete, tyhle, to je peklo. Tak jsem tady každopádně. Nějaký teda přístup vůbec. Ne, jdem si zepředu. Tady jo. Asi to vypadá. Jen. Myslím, že se tam povede dostat. Ty si jsem, tak pustím si bariéru. Schováme se odvážně za koně. Nasadíme si z nástroje. No a něco s tím týpkem tady teda. Place. A co ty? Tvoje tě hned dostřelej, nebo co s tobou bude? Ta liška pláznivá, co asi dělá? Takhle, ne, dobrý no, Jelena nechce, díky, ty vole, ne, dělej si prdel. Se můžeme použít, hej, on teď půjde tyhle po všech zvířatech okolo a mě tady nechá se trápit s nima, jo. A teď půjde potom vlkovi, ne, asi, ne, dobře. Nejdeš po mě, doufám, nakonec, ty vole, ale vypadá to, že máš náboj teda. Neurekom, jsi po čem střílíš teda, no kam jdeš? Pojď sem. Pojď si, počkej, kam jdeš? Máš se command, počkej, stůj command. Guard, follow, tak počkej, tak follow aspoň. Follow me, ano, dobře. Vole, to bude prča. To dobře, rozpoutej. Dobrý, no, proč jde po mně, když vás střílí von, ty vole? Jau! Vole, proč jde po mně, ale? Dobře, jak tam vystřílej, já se schovám tím za koně. Já jsem mrtvej! Prča, já jsem se nevšiml, pozdě. Prči, jsem chtěl schovat. Debilní hra, dobře, poslední konec, už konec. Tak, vidíte, jak funguje ten střelec. Já vám děkuji za sledování celé série, jak říkám, končíme to, že opravdu už to, čím dál tím víc frustrující pro mě. Už se to opravdu nedá, jak říkám, nedoporučuji hru, opravdu spousta jiných her, podobného ražení, líp fungujících, kde se vám nespovenou zvířata 2 metry za zádama, kde vám nemizí neustále věci z odbaru a podobný, kde se vám stekují věci a podobný. Věci. Tak se vidíte. Pěkně, pokud se vám video líbilo, dejte like, okomentujte, začněte odebírat, pokud tak neděláte, ať nepřijete o další streamy, videa na mém kanále. Tak, teď nám to teda hoří dál. Můžeme to vypnout. Fuh, ale tam furt máme nějaký asi teda. Doufám, že to znovu zapnout. Jo. Dobrý. No a klikám, jako jo, možná jsou tady tyhle pajdeláci zase tady něco s váma jdou do boje, který jinde nejsou, ale tyhle... No, nevím, no, po nich střílí, ty vole, oni začnou zabít mě, ty vole, parchanti. Tak, mějte se fajn a zdraví vás, Albi, ahoj.